Takže máme tady už trošku vyklizeno a tady vidíme, jak to vypadá v reálu. Takže je to prostě v prdeli, tak říkajíc. Hod, ta koženka tady asi nebude to správný ořechový. Je to rezatý festa všude. Jsem z toho hrozně nadšenej. Jo, ta plíseň je vidět, ta se dostala prostě všude. Určitě to není tím, že by tady zatejkalo nebo něco prostě, ale... Hod prostě, jak se to rosí a ta vlhkost se tady v tom rohu drží, protože je to tady uzavřený, no. A drží se v té kožence hlavně, takže můj dnešní plán je to celý vyndat, rozebrat a když to asi jinak nepůjde prostě, tak ta koženka musí dolů. Je to škoda, protože je krásná, hrozně se mi to líbilo, první rok, dva to bylo úplně jakoby, nebo rok a půl to bylo v pohodě. A teď jak se to tam prostě mezi tou koženkou a tím laminátem rosí, tak prostě tam vznikne prostor, který nic nepustí. No. K tomu bych chtěl asi říct jenom jednu věc za mě a to je ta, že originál je dobře vymyšlený. Nějaký úpravy jsou prostě trošku jakoby zbytečný, ale vidíš, že ten rošt, který prostě tady mám z té sedačky, tak dostal fakt hardcore zabrat tou korozí. Není to úplně, že by to bylo asi nepoužitelné, šlo by to obrousit, přetřít a jít na novo, ale za prvý si myslím, že bude pěkně těžký. Jako vyndával jsem ho, není zas tak, ale že to bude závaží jako blázen. Musím tady předělat to vstupní okýnko. No a v hlavě se mě už delší dobu rodí plán na odlehčený interiér, takže do něj asi půjdem, do toho plánu, i když jsem nechtěl, protože teďka na to zrovna úplně nemám finance, ale asi nic jiného nezbyde a budu muset čáhnout do nějaký zálohy a udělat to. No. Hlavně prostor pod tím, ta moje izolace, co jsem tady měl, tak jsem nedal lino, že tam nechám jenom tu izolaci a jak se tam furt něco vyndávalo, zandávalo, šoupalo, tak to dopadlo takhle, jak vidíte. Takže to taky budu muset vyřešit, no, mám toho tady k řešení víc než dost, no. Bohužel všechno, abych sundal stěny a udělal to tak, jak chci, tak musí dolů. Nejsem z toho vůbec nadšený. Vůbec. No, tak konečně to třeba udělám jednou pořádně. No, takže jdu zjistit, kde vemu finance a jdu si udělat nějaký rozpočet a buď to sundám, pod tím je ten koberec, vypadá, že neporušený, jak jsme si ukazovali v minulém videu. Takže to strhnu, nechám tam ten koberec, nejspíš zatím, protože opravdu peníze na to, aby kupoval tapec, nejsou úplně. Udělám to tak jednoduše, aby to šlo prostě snadno demontovat ten nábytek, protože tady jediný, co nejhůř bude, asi bude tato skříň. To teďka nebude vidět, protože tady fakt jako, takže tato skříň, kterou mám upevněnou prostě, můžu ukázat tady ještě pár bordelů. Tadyhle ji mám upevněnou prostě do těch futér. Jo. A tadyhle je upevněná prostě do toho mezičlánku, co tady máme. Tu hranu, co byla upevněná původní skříň. A potom samozřejmě to upevnění dole do toho. Takže to bude takový nejhorší na oddělání. Až sundám tu koženku, tak tam mám ještě taženou elektriku, takže to se taky bude muset schovat pod ten koberec nejspíš. No, uvidíme, no. Uvidíme, co to. Je to teda... Docela začíná mít pocit, že sundám i ty skřínky. Sice jsou dobrý, fungujou, jo, ale budu
budu to muset asi strhat i ze stropu. Ach jo. Všechno znova zase. Jak je možný, že se mi to sem furt vrací a přitom sem neteče? Je to divný prostě. Hodně divný. Vůbec toho nejsem nadšený, lidi, jako co vám mám povídat. Nadšený jsem z toho, že si mám s čím rád, to jo, to zase jako každopádně, ale když už to děláte po několikátý to samou věc a neděláte nový projekt, tak to už není ono. No. Hlavně jsem myslel, že tady jak je ta koženka, že to bude prostě... že to bude prostě dobrý, že to takhle nechám plandat přes ty světla a bude to jenom prostě dole zachycený, abych se tam dostal v případě nouze a budu to muset udělat úplně brutálně jinak, což mě vůbec netěší teda. A vůbec nevím jak na jednu stranu, takže jsem z toho hrozně nadšený. Jinak můj plán je takovej, což tamhle teda nevím, jestli to klapne, ale můj plán je takovej, že prostě sundám všechnu koženku, kromě vlastně té koženky tady kolem oken na těch laminátech. Tu tam chci nechat, to se potom strop ten zvedací taky nechám prostě očalouněný a samozřejmě dveře. Jo, to jsou věci, které prostě nechci sundat. Za prvý tam to vypadá, že se nic neděje. Nemá to vliv na celkový tapec, ale znechutí do toho, no. Fakt se mě nechce. A hlavně mě úplně jede v hlavě, proč to tak sakra je, proč jenom tato zadní stěna od začátku. Víte sami, že vepředu to nic nedělá, prostě podle mých videí. A vzadu to prostě furt něco takového vyvádí. Pod oknama už bývá sucho, jak tam teklo, tak tam teklo tady těma vstupama nebo těma spojema, který jsem zvenku zalepil. A tady to nemá kudy prostě, nebo nenapadá mě kudy, že by tam prostě zatejkala voda. To se musí prostě jenom rozsit, jo. Já už nevím. Větrám tady. Jo, teď vidíte, že je to na mikroventilaci prostě. To okno. Já už opravdu nevím. Už mě docházejí nápady. Kdyby vás, někoho, kdo to máte a vyřešili jste takovýhle podobný problém, tak lišty kedrový jsou zadělaný, prostě všechno je udělaný, všechno je oblepený, aby tam prostě neteklo. Já už opravdu nevím. Větrám tady, tyjo. Jo, tohle je podlaha a pod tím je rezerva, jo, ta venkovní, abyste věděli teda, kdo by tápal. Takže pomaličku vyklízím, teď vyndám ještě tady ten rošt, no. Pak začne asi strhávačka, no, takový práce to dalo, tyjo, to mě štve nejvíc, že to bylo práce jako na kostele a ve finále tohleto, no. Takže budou šedivý stěny a zatím teda, než vyřeším tapec přímo originál asi, on bude mít i dobrou izolační vlastnost trošku, ale jenom trošku. No, přemýšlím, že našetřím ještě na káflex pod to, protože tím by se to mohlo jako vyřešit, jestli se to rozsí z toho důvodu, že mezi tím byl to, tak bych ten káflex nalepil pod to, nějaký slabší teda, protože kvůli váze zase. No jinak jsem vytahal věcí, odvezl jsem celý auto a ještě tady věci jsou, hromada, takže ta váha prostě bude tím, že tady mám moc věcí. No, takže omezíme asi i to, co vozíme, trošku to skulturníme a asi půjdeme nějakým způsobem do originálu. Budou tady lavice, to můžu říct už teď, budou tady dvě lavice a stůl, jak to bylo. A ty lavice budou ještě udělané tak, že prostě aby to větralo hodně.
Mám to vymyšlený docela chytře, aby se to dalo vyskladnit, naskladnit během chvilky. No a pokud ten plán klapne, jak předpokládám, tak to bude vypadat hezky a bude to fungovat dobře. No a uvidíme, no. To je docela litu, že tady mám to okýnko, jo. Takže jsem si říkal, jestli to nejde od toho okýnka, jo, protože nejvíc to je v tom rohu právě z toho okýnka, ale tam v tom rohu to bylo i v tu dobu, kdy já jsem vlastně to koupil, jo. Tam byla shnilá podlaha, že jo, nejvíc, a pak to šlo do ztracena sem a nevím, čím to je, furt na to nemůžu přijít, proč se mi to tam vrací. Ten karavan byl vystříkaný při broušení vlastně zdí, tak byl vystříkaný i savem prostě a různýma věcma na plíseň. Vyvětranej, podvětranej, přebroušený, já už nevím, tyjo. Já už nevím, čím tohle to může být. Vůbec mě to nejde do hlavy, takže jako za mě je to docela brutál. Už jsem chvilku i přemýšlel, jak víte, že ho prodám, že to nejde prostě. Nejde to prodat. Za prvý tu cenu, co bych za to chtěl, mě asi nikdo nedá. Aby se to trošku vyplatilo. A to bych neměl zaplacenou těžce práci, spíš jenom materiál. No a za druhý prostě... Za druhý prostě toto, no. Jak bych to řekl správně. No prostě za druhý se tam vrací ta plíseň, no. A nechci prodávat prostě karavan, na kterém jsem strávil hromadu času a mám ho rád. Je to prostě moje dílo, že jo, moje tvorba. Vzpomínky s ním a všechno, to nejde. Samozřejmě vím, že bychom potřebovali třeba enko, jo, ale všechno zase by bylo k tomu jiný, prostě přestan řešit znova všechno, že jo. To prostě, to enko má úplně jiný rozměry a... Nevím. Enko bych chtěl, jako, ale spíš jako druhý karavan ještě, jako, nebo koupit něco úplně jinýho, nebo já nevím už, ale... Tě to nevadovka, kurňa, to nemůže být špatný. To nemůže být špatný, no ten ročně sere, teda no, půjde do sběrnýho dvora, já vám to řeknu na rovinu, jak to bude. Jo, to půjde do sběrnýho dvora, už se to vyhodí a bude od toho klid. Mně přijde, že to bylo těma madracema tady, že navlhnou ještě, protože tady to opravdu nic nedělá, tady je to čistý všechno prostě na té straně. Topím tady, větrám tady, chodím sem prostě se kouknout, posedím si tady, pustím si topení, vyvětrám ho, dám si tady pivo třeba večer, zrovna včera jsem to dělal, takhle, no no, takže znova no, projekt rekonstrukce číslo, já nevím kolik už, začíná na novo, aniž bych chtěl teda, no, prostě protože musím, prostě s tou písní tady spát nebudem, a skoro zjí tady pod madračkou. To prostě nejde, no. Teď důležitý věci jsou stihnout to do srazu tak, aby jsme ten sraz stihli, protože ten si nechce nechat ujít. No, když bude nejhůř, tak budu muset, no. Což by mě mrzelo, protože jako pořadatel a mám prostě na to přichystaný zase nějaký další věci a těším se, s klukama to plánujem a štve mě to, hrozně mě to štve. Tohle video teda bude bez střihu. To vám řeknu na rovinu, protože na to nebudu mít čas, protože to musím řešit tady. A uvidíme, co bude, no. Nejhorší na tom všem je to. To je docela zábavný. Když se podíváte, ta plíseň se děje prostě až pod tím oknem. Až pod tím oknem. A viděli jste v minulém videu tady ty kapičky, že jo? Na tomto, teď už jsem to tady vytopil a vyvětral hodně, tak už tady nejsou, ale tady, hele, podívejte se, jo, tady to není špinavý, to je taky plísej na tom, jo, to jsme prostě, to všechno musí pryč, jo. Ach jo, bože, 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 za co? To můžu dělat furt dokola, jo. Nejhorší. Že budu muset tady na to okno vystřihnout novej. Hele, nezvaný návštěvník. Mám tady přilít. Už je jaro. Asi z týhle celý krásný tý zdi vystřihnu prostě novej kus na to okno.
A přemýšlím, že prostě skřínky a poličky z vrchu prostě dám úplně pryč a půjdu do úplně jiného designu. Takže kdyby někdo, kdo rekonstruuje ty poličky s těma skřínkama chtěl, tak i s těma světlama, jo, s těma světelnýma lištama, který jsou smívací, jak víte, v předchozích videí by to asi šlo na prodej za nějaký rozumný peníz, samozřejmě symbolický, abych měl prostě na tu rekonstrukci, na kterou nevím, kde úplně vezít teďka, protože situace jsou různý v mém životě a teďka poslední dobou furt dokola, takže letos je to fakt na prd. No, takže kdo chcete, tak tyhle věci budou asi k mání, no, ty poličky, ty světla a to. Akorát si nejsem jistý, tady ty boční lišty, který mám na tom tom, jestli je vyndám v celku. To jsou na hřebíčkách, ale to je normální lišta, jenom potažená tapetou, jo. Takže, jak chcete. Jo, kdybyste někdo chtěl ty poličky, z vrchu vypadají takhle. Jo, je to normálně překliška, tady je hranolek. Jo, tady to už znáte, už jsem to milionkrát ukazoval, jo. Prostě, je to teďka zašvihaný tady trošku, jo. Je to prostě udělaný takhle, jsou tady nějaký hranolky, tohleto. Jenom se to prostě vloží, přišroubuje tady k té zalaminátované lati a to. Já se to pokusím demontovat v celku samozřejmě. A kdybyste měl o to zájem, samozřejmě nejsou dokonalý, jo. Tadyhle ťupka, jak tam byly původní držáčky, jo, tady je hmyzu zas. Tady se to odlepuje, to se potřebuje přilepit, jsou tady ty zámky. Všechno, jo, udělaný takhle, jak to je, je to naprt, já to vím, není to dokonalý, ale pro někoho, kdo je méně manuálně zručný a potřeboval by ty poličky, když se vyndají, tak se to dá zastříhnout, zalemovat trošku, dodělat to a jenom si s tím designově dohrát a bude to dobrý, jo. Vím minimálně o jednom člověku, co je kdysi schánil, tak tady jsou hotový, jo. Není to úplně pravý úhel všude, jo, neříkám, jo. Taky to za to nebudu chtít prostě tisíce. Nevím, třeba za 500 bych to nechal. Jo, už jenom ty zámky se mám vyplatí. Skříň si teda nechám, to je jasný. Ta je pěkná a prostě tady musí být. Dal jsem si s ní hromadu práce a ladí mi sem. Kdo byste chtěl, možná prodám i ty taburetky, protože přemýšlím nad úplně jinou variantou tady. A možná vlastně i tuhle skřínku bych dal pryč. Všechno to je demontovatelný, je to prostě takhle schopný se přehodit. Jo, není s tím žádný problém. Takže je to na vás, kdo to budete chtít, za 5 kg to nechám. Jo, přijďte si proto, posílat to nemůžu. Je to objemný, prostě nechce se mi s tím to a stejně by to rozlámali. Takže za mě takhle. Kdo to budete chtít za 500, máte poličky, tady tu hnusnou skřínku bláznivou a i ty taburetky. Takže takhle to je, no. Docela přemýšlím, že prodám i ty rolety, protože mám takový trochu jiný plán. Takže takhle, no, a já si jdu hrát.